Dobré odpoledne, vážení posluchači. Dnešním odpoledním hostem studia Beta Svobodného rádia je předsedkyně Trikolory, paní a zároveň trojka kandidátky SPD, paní Zuzana Majerová. Paní Majerová, přeji vám dobré odpoledne a vítejte poprvé na vlnách Svobodného rádia. Já vám moc děkuji za pozvání a zdravím všechny vaše posluchače a doufám, že si s námi tu hodinku užijou. Tak v první řadě kandidujete do Evropského parlamentu. S jakými cíly a s jakými plány tam jdete a co je hlavní vaše jako váš argument při kampani? Aby jsme to osvětlili. Ono těch argumentů je samozřejmě víc, protože to, co se děje a to, co Evropský parlament schvaluje, jsou věci, které už dávno nejsou pro Českou republiku nějakým způsobem nezávadné. Takže kdybych začala Green Dealem, migračním paktem, ideologizací školství, těch věcí by bylo strašně moc, ale co já teďka v tuto chvíli jako ženská a i máma považuji za naprosto nejdůležitější, je, že my v tom Evropském parlamentu musíme opravdu začít vyvíjet okamžitý tlak na to, aby se přistoupilo k mírovým jednáním a samozřejmě ta jednání ohledně toho, aby nějakým způsobem Rusko i Ukrajina dostali garance, které musí mít, tak k tomu musí hrát prim ti hlavní partneři, což znamená samozřejmě Spojené státy americké, Čína, ale i ta Evropská unie by k tomu měla zaujmout nějaký jednoznačný postoj. A vzhledem k tomu, že v rámci té naší euroskeptické frakce, kde vlastně kolega Ivan David jako coby europoslanec za uplynulých 5 let za SPD také je a budu věřit, že nás tam bude tentokrát za Českou republiku v této frakci za SPD a Trikoloru víc, tak v tomhle my jsme všichni zajedno, protože já od počátku tvrdím, že tady nejde přeci o válku Rusko versus Ukrajina, ale tady to je mocenská válka Spojených států za účelem oslabení Ruska, za účelem oslabení Evropy jako takové a Ukrajina je pouhá šachovnice, ale víme, jakou máme my tady v České republice vládu a vláda Petra Fialy, můžeme ji nazvat jakkoliv, ale rozhodně to není vláda českého lidu, aba naopak zřínčí do těch zbraní a já si myslím, že my tady to její křinčení do zbraní a to vyostřování, tu eskalaci toho neustálého konfliktu, který nemá jiné řešení, než tím, že se přestane válčit a zase dnese ke stolu, já nevidím. Takže i toto je pro mě stěžení, aby vlastně strany, které jsou proti nebo které od počátku, tak jak SPD a Trikolora, naprosto zásadně říkají, že se musí sednout a musí se jednat, tak aby tyto strany v tom Evropském parlamentu převládly, protože nikdo z nás si nepřeje třetí světovou válku, ale myslím si, že to je asi to nejdůležitější téma a říká se o mě, že jsem urputná, ano jsem, já když se pro něco rozhodnu, tak já jsem ten bulldog a nedám si pokoj, dokud toho nedosáhnu kýženého cíle v rámci pomoci. Takže já si myslím, že tohle je teďka primární, protože co je víc důležité v životě člověka, než život sám. Přesně tak, říká se to moc krásně, ale na druhou stranu se podívejte, ono už ta Evropa i svět, včetně Spojených států, před tím třeba půl rokem, tři čtvrtě rokem mění pohled a čím dál se jak ze Spojených států, tak i z Evropy, z některých politiků evropských, tak se začíná hovořit o nutnosti mírových jednání. Naše vláda samozřejmě, včetně jejich prezidenta, tak ta je na druhé straně, proto taky nás Ruská federace a Ruská duma označila za nejhoršího nepřítele Ruské federace v Evropě,
jsme v podstatě po Spojených státech druhým nejhorším nepřátelským státem. A já nemám rád, když jsou státy vepři. Takže oni teď udělají jednání, a to je moje otázka na vás, paní Majerová, chtějí udělat jednání o míru nebo o pozastavení nebo zastavení války na Ukrajině v Ženevě, ale nepozvali tam ruskou stranu. Chápete to? Oni mají jednat o míru mezi válčícími zástupnými Ukrajinci, protože to je zástupný problém, mě je líto Ukrajinců. Ano. Ty tam pozvou, Volodymyr Zelenský tam bude, ale Vladimír Putin ne. Co no to ale, vždyť to je úplně k smíchu, ta Ženeva. Nebude tam ani americký prezident. A ti, kteří tam přijedou, to jsou, kdybych to měla, a nemyslím to nikterak pejorativně, ale to jsou víceméně takový ti politici typu B. Jsou ty náhradní plány, takže to, že tam nebylo pozváno Rusko, ano, to přesně jak jste řekl, jak chtějí jednat o míru, bez toho, aby tam pozvali jednoho z hráčů, jo, takže on, já si myslím, že se tam spíš v té Ženevě asi pánové možná dobře nají, dobře napíjí, řeknou si, co by bylo dobré udělat, ale nevzejde z toho vůbec nic, protože ti důležití, kteří by tam měli být, se toho samitu vůbec neúčastní, takže je to spíš jenom taková hra pro lidi. A jenom bych chtěla dodat k tomu, jak jste říkal, že už i někteří evropští politici to, co říká SPD s Trikolorou 2 roky, že se musí ta válka ukončit a že se musí začít jednat a ta mírová jednání musí začít probíhat, tak oni to teď všichni začali říkat teda také, ale uvědomíme si, v jaké jsme fázi. My máme zítra volby v celé Evropské unii a už jsem trošičku znechucená z toho, jak, a nebudu komentovat politiky v zahraničí, ale budu komentovat tady tu naši vládní pětikoalici, která se vlastně v roce 2021 do té vlády prolhala, ano, tam možná jediné pravdivé, co řekli, je, že jsou změna, akorát zapomněli říct, že k horšímu. A oni to zjemňují, protože jsou ty volby, ale já je znám, my je přeci historicky známe a já osobně, když bych z toho celého spolu měla opravdu říct, kdo se nejvíc za těch posledních 30 něco let zpronevěřil tomu, co sliboval a tomu, co dělal, tak je to strana ODS. A je to nechutné, když vidím, jaké preference pořád mají, že jim snad ti lidé věří, že jim vlastně nestačí to, co se stalo v tom roce 2021, protože oni dělají pravý opak od toho, na co dostali ten mandát, že ano? Ano, takže oni ten mandát, je to první vláda od roku 89, která ve volbách nezískala víc, ta koalice nezískala více jak 50%. Ano, koalice menšinová. Získala ano. 48% z těch voličů. Ale zase je to, paní Majerová, vina nás voličů, protože jsme se nedokázali dohodnout a nevolit strany, které měly šanci se tam dostat a dostali a bojovali za práva lidí a za slušný život, a místo toho vyhodili přes 1 000 000 hlasů pod stůl, aniž by si uvědomili, že oni volili proti té pětikolce, ale zároveň tou volbou marginálních stran a pěti stran umožnili zvýšení mandátu těm nejsilnějším volebním uskupením, tedy Spolu a ANO. Takže tou volbou oni šli v podstatě proti svému přesvědčení, svojí hlouposti. A musím říct, a já to říkám i na debatách, já nemám problém se sebekritikou, já vždycky se snažím vždycky napřed hledat chybu u sebe. Musím říct, že tady já sama si sypu popel na hlavu,
protože v rámci voleb v roce 2021, kdy Trikolora se snažila spolupracovat, ale tenkrát to bylo trošičku složitější, takže jsme vlastně měli to spojenectví se Svobodnými a Soukromníky. A náš výsledek víme, jak dopadl, 2,87 nebo 78, takže jsme se nějakými 150 tisíci hlasy, které propadly, na tom také podíleli. Ale já jsem aspoň dokázala mít tu sebereflexi toho, že tohle již nejde a že opravdu musíme začít více spolupracovat. A když za mnou přišel Radim Fiala a začali jsme o tomto mluvit a když vlastně i lidé neustále nás vyzývali k tomu, ať spolupracujeme, tak my jsme to naplnili, my jsme oslovili i ty další, ale to, jak říká Ivan David, moc náčelníků, málo indiánů. V rámci toho, když se strany mají spojovat, tak přeci musím naprosto logicky respektovat, že když SPD je větší partner než Trikolora, no tak nemohu přeci být v těch volbách ten první. Jo? Je to o té snaze a o tom umění domluvit se tak, aby to ve finále přineslo ten benefit všem, zejména našim voličům. A vlastně letos se opakuje to schéma znovu. A když si to tak vezmete z těch 30 subjektů, tam máme ty 4 subjekty vládní. Oni nemají téměř žádnou konkurenci, ale proti SPD a Trikoloře vznikla spousta velmi pofiderní straníček za posledního půl roku. Jejich žloutkovodiče, někteří z nás znají, někteří mohou tušit, někteří vůbec neví. A lidé znovu chtějí skočit na lep těm, které ještě třeba před rokem, před dvěma vůbec neznali. Taková ta recyklace věcí veřejných, se dá říct. Ale já se jim snažím říct, s SPD a Trikolorou máte absolutní jistotu, nejenom, že nepropadne hlas, protože ať už v rámci statistické chyby máme 10 nebo 11 nebo 12, ale víme, že ten úspěch bude. Spíš je to o tom, jak silný ten mandát do té naší euroskeptické frakce, ve které SPD je, jak silný mandát a kolik lidí tam vlastně vyšleme nebo naši voliči vyšlou. A tím, že budou volit a stane se to tak, já se snažím lidem otevírat oči, ale na druhou stranu zase nehodlám ty ostatní hanit, to si myslím, že oni dělají vcelku zodpovědně sami za sebe, kdo jsou a kým jsou, ale já se snažím těm lidem říct, že když opravdu budou volit ty strany, které kolem těch 5% oscilují, sem tam v průzkumech, které jsou taky diskutabilní, jim dají i trošičku víc a oni se tam nedostanou. Vlastně tito lidé, kteří ve své podstatě chtějí taky hájit ty zájmy České republiky, tak jak to dělá SPD a Trikolora, ale vybrali si někoho pro ně asi blištivějšího, možná lepšího rétora, byť bez reálných zkušeností nebo zodpovědností, a tím, že ty hlasy propadnou, tak co se stane? Tito lidé vlastně díky tomu, že to dají stranám, kde to propadne, tak vlastně přispějí k tomu, že tím posílí opět ty strany, proti kterým hlasovali. Protože tak to v tom přepočtu mandátů potom bude. Takže vlastně oni bojují proto, nebo chtějí dát hlas protestní straně, ale ve finále, když ta strana propadne a propadne jich mnoho, propadne jich většina, z těch 26, tak vlastně tím dávají a tím posilují tu vládní pětikoalici, což je smutné, ale je to tak. A já ještě se snažím vždycky dodat, že u nás máte tu historickou zkušenost, SPD existuje 9 let, Trikolora existuje 5 let, ale u nás tu zkušenost toho, že to, co říkáme před volbami, říkáme i po volbách, a to, co říkáme, že budeme dělat, také děláme. Tuhle jistotu přece u nás už mají. Oni ví, že nezradíme. A přesto chtějí riskovat. Riskovat s lidmi, kteří ještě nikdy vlastně
nedokázali nebo společensky nějakým způsobem nemají kredit, aby jim mohli tu důvěru vůbec vložit. Pro mě to neskutečný hazard, ale tak i o tom je politika. No. Oni totiž taky jsem se doslechl, nebo respektive informace probleskly a píše se to v podstatě na mainstreamu. Nemusíte se bát volit malé strany, protože ty hlasy v těchto volbách nepropadnou. Oni totiž nemohou propadnout, protože to jsou většinové volby. Zkrátka tam se nepočítají žádná skrutinie jako v parlamentních volbách. Tady to je podobné, jako je to do voleb do Senátu. Zkrátka ty hlasy buď dostane ta strana, nebo je nedostane. Ano, může ovlivnit potom ještě kroužkování, ale ne tak až podstatně. Nicméně zkušenost SPD a Trikolóru by měla oslovit lidi, voliče, zkušenost z komunálních voleb. Protože v komunálních volbách, kde jste poprvé šli společně, ano, tak jste se stali jednoznačnými vítězi komunálních voleb. Všechny strany, které se těch voleb zúčastnili, ztrácely procenta oproti volbám minulým do komunálu. Jediný SPD a Trikolora posílili o 230%. Takže máte dneska 500 přes 500 zastupitelů společných. Tohle to by si ty lidi měli uvědomit. Přesně. A hlavně, jak lidé mnohdy straší a na těch sociálních sítích si člověk o sobě přečte věci, které ani neví, že? Víme, že lidé fabulují, lžou, pomlouvají, vymýšlí si. To se děje a samozřejmě my, když jsme začali spolupracovat, tak takové ty SPD vás, Zuzano, zežere, pohltí, tady tyhle ty věci, všechny jsem sice slyšela, ale já na drby nedám, já si vždycky tu zkušenost ráda udělám sama a musím říct, že v těch komunálních volbách, a to je něco, co si myslím, že je ojedinělé. Vemte si, že my jsme kandidovali téměř ve všech krajských městech. Přesně jak jste řekl, uspěli jsme, byli jsme vítězi, ano, v rámci komunálních voleb, ale my jsme nepodepsali jedinou smlouvu tenkrát a jediný papír. To bylo na dobré slovo a na tom, že to zkusíme. To bylo jenom na základě domluvy. Jo, což je v politice většinou každý se většinově se snaží si hlídat ty záda a my jsme opravdu v tom komunálu to prostě zkusili vyšlo to. A jelikož ten úspěch byl, jaký byl, a vím, že to mi měl zejména radost, u nás v Olomouckém kraji třeba bylo všude nad 10%, někdy i nad 12%. Ten Olomoucký kraj byl obzvláště silný, protože já jsem rodák z Olomouce, proto to zmiňuji, ale i ta Praha, kterou Tomio vnímal jako takovou nepřekonatelnou tenkrát meza Praha v té době, že kdy byly komunální, tak Praha měla ty své krajské, i ty magistrátní, tak vlastně poprvé se podařilo právě v rámci té spolupráce překročit tu 5% hranici a i v rámci těch jednotlivých Prah, všude, kde SPD z Trikoloru kandidovalo, tak všude jsme uspěli. Prostě uspěli jsme úplně všude. Vlastně nebylo v komunálu místo, kde by společná kandidátka nepřesáhla 5%. Přesáhla úplně všude. A to nás vlastně přimělo k tomu, že to má smysl spolupracovat, že to má smysl vzájemně jako se i obohacovat těmi lidmi, protože Trikolora zase má ve svých řadách spousty odborníků, kteří jsou taky důležití a zejména s nimi počítáme, pokud se letošní volby všechny vydaří, tak počítáme s tím, že ti odborníci a nejenom za Trikoloru, ale i ti, co jsou myšlenkově s SPD a Trikolorou blízcí, takže by právě měli na starosti ty ministerstva, takže já vždycky říkám, to není jenom spolupráce SPD a Trikolora, to je spolupráce SPD a Trikolora a odborníci, protože my na finance chceme Mirka Ševčíka, na sociál, dejme tomu Václava Krásu nebo Dančukovářovou, na ministra spravedlnosti
mého, nebo mého, to je předseda Trikolory Brno, ústavní právník Zdeněk Koudelka. Výborný, jo. Pak máme Jardu Števce, Davida Bova, prostě těch lidí, těch odborníků, kteří by mohli ty rezorty řídit, máme víc, než si pětikolka může nechat jenom zdát. Takže my jsme na tohle připraveni, ale to je až za rok, takže nepředbíhejme. Teď jsou důležité volby, které začnou zítra. No. Zítra a vlastně v neděli večer se dozvíme, jak jsme na tom, jaká je kondice České republiky a kolik lidí prozřelo. Paní Majerová, samozřejmě, jak Ševčík, tak Jaroslav Štefec u mě vystupuje pravidelně, často. Ano. Jaroslav Ševčík u mě byl dvakrát, pak neměl kvůli těm problémům náladu ani čas, tak teďka doufám, že ho zase sem dostanu. Ale, takže to jsou výborní odborníci, to všechna čest. Ale pojďme k evropským volbám ještě z druhého pohledu. Vy jste žena a matka. Ano. V Evropské unii se prosazuje ta nesmyslná gender politika, kde se przní děti. Protože na základě dobrozdání Evropské unie v Německu přijali zákon, že malé děti mohou požádat o změnu pohlaví od 5 let a rodiče, pokud s tím nebudou souhlasit, tak půjdou před rodičovský soud a můžou jim ty děti být odebrány. A proti tomu by se mělo v Evropském parlamentu taky bojovat, protože to je zločin proti lidskosti. Ano. Ano, to s vámi naprosto souhlasím a samozřejmě, když jste se ptal na ty témata, tak ta válka, to je takové to jako primární. Ano, ano. Ale ano. To od já to slovo vždycky se zaseknu. Od idealizování. Ano, školství a vůbec toho, co se děje, ať už v rámci i té plošné inkluze začleňování dětí, které mají mentální handicapy a potřebují speciální péči, speciální školství. To, jak se ten gender přes různé neziskovky neustále do těch škol protlačuje, pak slyšíte tady ministra školství Beka, který namísto toho, aby popřemýšlel, jestli by nebylo dobré vrátit na úroveň základních škol opět branou výchovu, tak, jak jsme se ji učívali my, ty Husákovi děti a 72. ročník, tak on mluví o tom, ba naopak, že se do výuky musí začlenit výuka LGBT+, no neexistuje. No neexistuje. A když jste mluvil o těch 5letých dětech, Němci tady v tomto obzvlášť, teda musím říct, že jsou v tomto ohledu až uchylní, co všechno se nechají dát do zákonu. Já mám 2 kluky, oba 2 už jsou velcí, Adam má 18, Matěj bude mít 30, ale já moc dobře vím, jako máma a i jako bývalý pedagog, to dítě v 5 letech vůbec ještě nad sebou v rámci sexu, v rámci toho uvědomění chlapec, dívka, to není vůbec jeho priorita. Dítě ve 3 letech prožívá nějaké období vzdoru a v rámci vývojové psychologie kolem 5., 6. roku si dítě začne uvědomovat význam slova, dejme tomu smrt, jo, a já tu dětskou psychologii jsem studovala, takže já to je takový můj i koníček, ale to dítě není vůbec z toho myšlenkově poberat své začlenění v této rovině. A jako já od začátku říkám, že gender je sociologický konstrukt, to nemá vůbec nic dočinění s tím, dobře, ať se lidé cítí, jak chtějí, ale ať si to nechají sami pro sebe, já to nepotřebuju vědět, já se taky někdy cítím dobře a někdy se cítím na prdel, ale teda pořád se cítím být ženou. A sex a pohlaví budou za mě vždycky 2, víc jich prostě není, tady se začíná totálně popírat věda, ano, a začíná biologie. Se tady vytvářet, ano, to je přesně ten logos a chaos. A oni chtějí celou tu společnost uvrhnout do chaosu
No a kdo je nejvíc a nejlépe manipulovatelný, když se v rámci společnosti má něco měnit, tak jsou to ty děti. A proto já vždycky říkám, že do těch škol patří pouze učitel a žák a v době třídních schůzek rodiče, ale nikdo další. Žádná neziskovka a obecně škola má vzdělávat, ne vychovávat, to je téma, že to bychom si mohli povídat na několik hodin, ale ta šílenost s tím, že si někdo může měnit pohlaví, tak jak u nás teda ústavní soudci přijal roli aktivistickou, že lze změnit pohlaví bez změny pohlaví a v Německu, že si můžou 5 leté, ty děti vůbec neví. Já jsem si v 5 taky hrála s autíčkama. Že to je úplně normální, měla jsem staršího bráchu, takže autíčka byly, to přece vůbec o člověku, nic nevypovídá. Takhle útlém věku nic neříká. A já dokonce mezi homosexuály mám kamarády a známé. A když jsme si, protože to je taková celkem intimní otázka, ale pamatuju si, že historicky ze zvídavosti jsem říkala, hele, kdy jsi to začal tak jako uvědomovat, že to máš jako jinak. A většina z nich řekla, že zhruba v rozmezí od 13. do 15. roku života si začali uvědomovat, že se jim víc líbí třeba ty kluci, ale v tom dětství vůbec. Vůbec to je, to dítě prožívá úplně jiný svět a je to strašný, je to zločin na dětech, je to úplné vyrvání toho té dušičky vlastně z těch kořenů a zasazení ho do nějakého jejich nového řádu, nebo jak tomu chtějí říkat, je to zvrácené. Je to zvrácené, co se děje. O tom se taky bude mluvit v Evropském parlamentu a bude se tam taky projednávat. Já teda aspoň věřím, paní Majerová, věřím, moc tomu chci věřit, že tyto evropské volby přinesou velkou změnu do rozvrstvení Evropského parlamentu, co se týče názorového spektra. Že tam v podstatě přibydou ty národovci proti těm progresivcům, takže vy byste tam měli opět nanést na program, protože to má schvalovat až za 2 roky migrační pakt. Ano. Teďka v současných novinách, v mainstream v současné době, snad není jeden den, aby se nepsalo, nemluvilo o násilnostech páchaných těmi migranty na evropském obyvatelstvu, ano, včetně vražd. Já jsem si přečetl, že na českém mainstreamu, na novinkách, že byly statistiky z Německa zveřejněny, které byly dřív utajovány, denně v Německu se přihodí minimálně 5 skupinových znásilnění žen a mladých dívek. Denně 5 skupinových. Jo, takže jak budete v tom Evropském parlamentu proti tomu migračnímu paktu bojovat? No tak v tomhle máme taky naprosto jasno. Ten migrační pakt, já myslím, že všichni diváci už ví, nebo posluchači vaši už ví, že ministr Rakušan lhal od samého počátku, lhal, že vyjednal podmínky, žádná podmínka v migračním paktu pro Českou republiku není. Lhal, že neobsahuje kvóty. Samozřejmě, že obsahuje kvóty, protože kdyby neobsahoval kvóty, tak bychom nevěděli, kolik výpalného na ty 3%, které jsou nám určeny, kolik výpalného nás to bude stát. A když si od roku 2015 spočítáte, že zhruba 1 milion každoročně těch migrantů do Evropy zamíří, tak 3% z toho vám dělají, že bychom ročně,
to výpalné, které by samozřejmě bylo z daní všech našich obyvatel, aby sem ti migranti nebyli v rámci těch řízení umístění, je 15 miliard korun. Ale tady jde úplně o něco jiného. Tady krom toho, že česká vláda, tato česká Fialova pětikoaliční vláda vlastně iniciovala v rámci svého předsednictví. Oni iniciovali ten imigrační pakt. To je ta neskutečná, s dovolením, jako pracárna, že vlastně oni se na tom podíleli svou měrou víc než kdokoliv jiný. Oni lhali, Rakušan lhal celé lhal o výjimce, lhal o kvótách, ale hlavně ten migrační pakt. Jediné, co já mu už ani neříkám migrační, já mu říkám relokační, protože já když jsem 3 týdny, měsíc zpátky v těch superdebatách, kdy začaly a různých duelech v televizi, jim říkal, že jediné, k čemu ten migrační pakt slouží, je, aby Francie a Německo, které to dlouhodobě nezvládá, je všechny umístili k nám. A jelikož v tom studiu já jsem vždy ta jediná proti všem, že jo, já měl Vové, a to je jedno, jestli já, nebo Ivan David, nebo dejme tomu Petr Macha, ale vždycky jsme tady v tom boji za Českou republiku a za zájmy našich lidí osamocení proti ostatním, tak oni tam omdlévali. A já teďka naposledy, když jsem byla, tak jsem si to opravdu jako vychutnala, nejen s panem Krutílkem, ale i minulém týdnu, protože premiér Francie minulý týden sám prohlásil, napsal to i na sociální sítě, vyšlo to v novinách, sám prohlásil, že Francouzi, vy můžete být úplně v klidu, protože ten pakt je nastaven tak, že se naší země to vůbec nebude dotýkat. To se bude dotýkat zemí východní Evropy. Takže vlastně on sám potvrdil to, co já jsem říkala už měsíc zpátky, a oni mě tady osočovali z toho, že lžu, a přitom, protože jediné, co se opravdu má řešit, a my tam jdeme s tím ten migrační pakt zrušit, jeden každý bod za druhým, tam je asi 10 nařízení, ani jedno nedává smysl. Oni se ohání nějakým urychlením azylového řízení. Jaké urychlení azylového řízení? Ti lidé, kteří v tom Německu a ve Francii, ve Švédsku od toho roku 2015 jsou, tak ti lidi nikdy neodešli. Tady jediné, co se má řešit, je opravdu policejní, naprosto důsledná vnější ochrana schengenského prostoru a otáčení těch lodí zpátky. Je to tak. To je, co se má řešit. A v případě těch, co tu jsou, tak se má dobře, ale naprosto jasně řešit návratová politika. Ale to nás, jako Českou republiku, zatím nemusí zajímat. Ano, mělo by nás to zajímat, až skončí ten konflikt na Ukrajině, aby ti zdraví Ukrajinci, kteří tady u nás jsou, šli zpátky vybudovat si tu zem. To logicky ano, ale naše azylové zákony byly v tomto ohledu vždy dobře nastaveny, akorát nebyly dodržovány, to je ten problém. Ale tady se mělo, jediné, co se mělo řešit, je návratová politika zemí, kde s tím mají problém, protože my přece už dávno víme, že to merklovské wir schaffen das, to teda jako wir ne, schaffen das, to rozhodně nezvládli. Takže oni ať si řeší návratovou politiku za jejich peníze a ať se začne naprosto vážně vést diskuze o tom, jestli tedy ta vlajková loď, protože si pamatuju, že v tom roce 2003, když u nás bylo referendum ohledně vstupu do Evropské unie, já už tenkrát hlasovala proti, ale to byla přece vlajková loď Evropské unie, vnější ochrana schengenského prostoru. A namísto toho se to stalo v zájmu těch nadnárodních korporací a lidí, kteří obchodují s životy, se to stalo pouze místem, kde neziskovky ty lidi do té Evropy zvou, ještě jim říkají, ať ztratí svoje doklady, ať zapomenou, kdy se narodili, a hlavně, ať zapomenou, odkud jsou,
protože v tu chvíli teda návratová politika nemůže fungovat, když někdo neví, odkud vlastně je, že ano. Mm-hmm, to oni to těch věcí je strašně moc, ale jak říkám, ten migrační pakt, stejně tak jako Green Deal, to jsou po válce a takové dvě nejzásadnější věci a přesně, jak jste řekl, tam to má mít má nabít platnost ta jednotlivá nařízení od roku 26, takže my budeme mít prostor ten bod po bodu rušit, ale v žádném případě ten migrační pakt v té podobě, v jaké je, není žádnou pomocí pro Českou republiku, ba naopak je naprosto zásadní hrozbou pro Českou republiku. Je to pravda, pan Rakušan lže jako ve více případech, ale mě by zajímala ještě další otázka, vy jste se toho už dotkla. My tady máme podle policejních statistik, nebo z těch, o kterých policie ví, tak tady máme asi přes 630 tisíc ukrajinských utečenců před válkou, jak je to uvedeno. Neoficiálně jich tady máme přes milion. Ta válka na Ukrajině jednou skončí. Ano. Já si furt musím vzpomínat na slova jeho kamaráda nedávno zesluhlého Jaroslava Vašty, který mě v rádiu a i veřejně říkal, že i špatný mír je lepší než dobrá válka. A takže každá válka skončí, ale paní Majerová, 70% ukrajinských běženců, když to tak nazvu, prohlásilo ve výzkumu, že se nehodlá na Ukrajinu, i když skončí válka, vrátit. To znamená, že ti lidé tady budou chtít zůstat. A já se ptám, co bude Evropa dělat, až začne ukrajinizace některých zemí, kde těch ukrajinských lidí bude hodně. Jak to je v Ukrajině, vidíme sami. Neskutečná korupce. Peníze na obranu Charkova tam měly být vybudovány a to se taky zvám z našeho, takhle já jsem to čet na cizích webech, že jo, ale i u nás v mainstreamu, na peníze od Evropské unie na vybudování obranných postavení ukrajinské armády u Charkova byly všechny rozkradeny. Ano. A není tam postaveno vůbec nic a dokonce se nad tím rozčiloval i Volodymyr Zelenský. Takže takovou zemi včetně teďka té další půl miliardy na zbraně. Ano. To je taky poměrně čerstvá zpráva. Přes naši firmu se to vyvedlo a ministerstvo obrany se to vyvedlo někam pryč, ano. Ano. A to málo kdo možná úplně ví, že vlastně ta šílená Lisabonská smlouva, kterou jsme nikdy neměli podepsat, tak ta nás právě připravila o právo veta v rozhodování ohledně migrace a ohledně právě této azylové politiky. Ale my se opravdu musíme vrátit zpátky k tomu, že pokud tady chceš žít, tak budeš ctít naše zákony, naši kulturu a budeš pracovat. Pokud ne, tak budeš navrácen do země svého původu. A tohle se musí začít principiálně dodržovat. Těsně. A mohu říct, že ti, a vím to, protože mám kamarádku, nebudu jmenovat, která tady žije, která žije v Česku 20 let, ona je ze Zakarpatské, vlastně její dítě se narodilo tady a ona mi říkala, my, Zuzko, my, co tady jsme 10 a víc let, my jsme nešťastní z těch, co přišli teď. Vy vůbec nevíte, co vám sem přišlo. Ano. Je to tak. A říká to s velkými obavami. Já jsem tenhle ty informace dostal paní Majerová taky, protože nás poslouchají lidi i na Ukrajině, kteří tady dřív pracovali a vrátili se, tak česky umějí, takže nás poslouchají někteří, posílají nám dokonce i mě, posílají někoho dokonce i maily. A jeden ten mail říká už před časem, všichni ti, teď to jenom parafrázuju, přesně si to doslova nepamatuju,
ale on říkal, všichni ti, kteří u vás jezdějí milionovými, dvoumilionovými auty, tak jsou mafiáni. Takže všichni ti, co po Praze jezdějí těmi drahými auty, tak to jsou lidi, kteří teďka jsou ticho, jak říká Jaroslav Štefec, protože by je mohli při trestné činnosti poslat zpátky a šli by na frontu. Ale jakmile skončí ta válka a jednou skončí, tak tito lidé se už nikdy vracet nebudou, ale začnou tady dělat ty svý šmejdy, který dělali na Ukrajině a kvůli kterým utekli. Dokonce tak. Ta moje kamarádka, a já to řeknu, protože tím, že tu žije tak dlouho, tak zná ten vývoj. Česko mě říká, vy zažijete devadesátky, ale po ukrajinsku. A to ten váš Orlík je na to malej. Ano. Jo, a tohle mě řekne žena, která je od tama, která tady žije 20 let. Vlastně je tady 20 let nejen protože se provdala, ale ona sem přišla právě protože ta situace u nich byla taková, že ona sem přišla opravdu pracovat, aby ty peníze, které viděla, tak jak ti Ukrajinci, co tady dlouhodobě jsou, ne ti, co přišli v důsledku války, ale ti, co tady jsou mnoho let, tak vlastně tady pracují, aby ty peníze posílali domů svým rodinám. Ne. Protože tam ta mezigenerační solidarita zase funguje velmi dobře. Takže i ona vlastně tady pracovala, aby ta maminka s tátou aby vlastně ty peníze, aby uživila své vlastní tak. rodiče a zvykla si tady, vdala se, že ano, má tady dítě, cítí to jako domov, protože je to 20 let, ale no, všechno to, co říkáte, je pravda a ještě navíc, když jste zmínil toho Jardu, tady totiž začíná být naprosto zásadní problém v tom, že my, když si spočítáme naše aktivní zálohy armády versus jak říkají bezpečnostní experti, 130 tisíc velice dobře zorganizovaných Ukrajinců na našem území. Ano. Tak, aby to bezpečnostní riziko pro nás nakonec nebylo něco úplně jiného, než si myslíme. Protože Česká republika jako jediná ze všech těch zemí, nebo Česká republika, tato vláda, ať to specifikujeme, protože my nemůžeme jako lidé, bohužel za to, co oni předvádí, protože na to mandát nedostali. Ale třeba Slováci poslali 13% svého zbrojního materiálu. Česká republika oficiálně 60%, neoficiálně všechno. Kromě toho, co má armáda přímo u sebe, tak v těch jejich skladech my jsme se odzbrojili. A to je šílené. Ano, my to je veškeré strategické ale zásoby. Ale za to nese zodpovědnost tato vláda, ministryně Černochová a další. Ale tato vláda lže ani neděli nedrží. Oni nachytali lidi, ty, co je volili, tak my, co jsme to znali, tak jsme je nevolili, ale ty, co jim věřili, tak ti nachytali na tom, že nebudeme zvyšovat daně, nebudeme, dělají všechno pro to, co říkáte paní Majerová tomu, že dneska jsem se dočetl, že na ministerstvu dopravy pana Kupky z ODS, tak mimo jiné to byl starosta, nebo snad ještě je starosta Líbeznic. Ano, vím. Tak tam už se uvažuje o tom, oni to popírají, ale probleskly ty zprávy, že se kromě neustále se zvyšujících dálničních známek budou na naše řidiče osobních aut hrnout i mýtné poplatky. To znamená třeba v Rakousku, v Chorvatsku se platí mýtné, ale neplatí se silniční dálniční známky. Oni tady kromě dálničních zámek chtějí zavést i mýtné poplatky na dálnicích. No, je no protože ta oni už neví, jak víc nás ožebračit. No právě. Vždyť já už říkám, teď oni za chvíli zavedou i daň ze vzduchu, který dýcháme. A jako pár let zpátky by se tomu člověk zasmál. Ale přesně, jak jste řekl,
Já si pamatuju ty billboardy se Stanjurou. Já si pamatuju ty pořady s Fialou. Nikdy nezvýšíme daně, nebudeme zvyšovat daně. Oni nejenže zvýšili všechny daně, oni i zavedli nové daně. Nové daně. Pořád vymýšlí další a další. Aby ti bohatí byli bohatší a my všichni kolem byli, jsme byli ožebračeni. Je to tak. To je neuvěřitelné, tahle vláda by měla jednou opravdu stanout před soudem a já věřím, že stane před tím soudem. Paní Majerová, tvrdí se, že tyto volby do Evropského parlamentu jsou velmi důležité pro budoucnost České republiky, to už jsme si řekli. Ano, ano. A jsou zároveň i referendem o této vládě. Ano. Takže myslíte si, že kdyby tato vládní pětikolka utrpěla drtivou porážku v evropských volbách, to znamená, že by tam se nedostalo, já nevím, víc jak 6 poslanců jejich, europoslanců, zbytek by dostali ty správní, ti pronárodní. Myslíte si, že by to otřáslo tou bohorovností, kterou se vyznačuje pan Rakušan, paní Pekarová nebo i premiér Fiala? Že by to s nimi otřáslo, že by se mohli nějak rozhádat a že by to mohlo vést k pádu k pádu vlády? No, přání, o co myslím. Ano, ano. Já bych velice ráda vám odpověděla ano. Vzhledem k tomu, že je znám, vzhledem k tomu, že to není jenom o té jejich bohorovnosti, aroganci, políbení prstenu a sloužení jiným mocnostem, oni mohou být rozhádaní, jak chtějí, a oni rozhádaní dovnitř jsou, ale oni se taky vzájemně drží pod krkem, že ano. Doteď nebyla prošetřený dozimetr, doteď nevíme, co a jak úplně s kampeličkou a tak dále, můžeme pokračovat. Ono se to dotýká těch nejvyšších úplně všech. Ale já se bohužel obávám, protože jim opravdu nestačí u toho koryta být, oni ještě arrogantně u toho mlaskají a smějí se nám do očí, ale nejsou úplně hloupí. A oni ví, že tohle je jejich poslední štace. A oni se jí nevzdají. Oni se do toho roku 25, všichni bychom si to přáli, ale proč by to dělali? Proč by to dělali? Vždyť oni ví, že další volby nemají šanci. Proč chtějí korespondenční volby? No. Protože vědí, že jinak nemají šanci. Proč si tady vybudovávají takzvanou řízenou opozici, která ale je jimi řízená, protože potřebují další možná koaliční partnery a lidé si myslí, že to je jenom někdo nový na politické scéně, přitom je to jenom další jejich plán B. Máte teď na mysli přísahu pana Šlachty? Nejenom. Nejenom, ano. Nejenom. No. A tak víte co, když jste v té politice tolik let a tu Českou republiku znáte a stejně tak si pamatujete, já už jsem tím asi trochu postižená, ale přece jenom jsou předsedkyně strany, takže moc dobře vím, kde se zamlouvají billboardové plochy a taky moc dobře vím, které billboardové plochy komu kdy patřily, takže ono vám to taky lecos řekne. Ano. Když naraz ty nejlukrativnější má strana, která má sotva 2%, tak můžou lidi nad tím popřemýšlet, ale to jsou v celku dost jasné, řekla bych, signály, ale to slovo od dob, kdy ho začal používat pan premiér, hrozně nerada používám, takže to jsou jasné indicie, bych řekla, tady k tomuhle. A vláda, která má tady, padají v Evropě vlády, které mají 18%, tihle mají 2%. A nepadají, no proč nepadají? Protože ví, že už tam nikdy znovu nepůjdou a protože máme ty zákony nastavené tak, že bohužel není způsob, jak tuto vládu svrhnout. Kdyby lidé v prezidentské volbě nás poslouchali, kdyby nám naslouchali, když jsme jim říkali, že už mají média, mají soudce a to poslední, co jim chybí, je mít svého prezidenta,
a jim se to povedlo, mají svůj podepisovací automat, ale de facto ten jediný, kdyby to byl opravdu prezident České republiky, prezident svého lidu, tak ten jediný by to mohl ještě změnit. Zeman bohužel už to nestihl a teď se to nezmění, takže pokud se nestane, já si to nedovedu představit, co by se muselo stát, aby tahle vláda skončila dřív než v tom roce 25, byť bych si to opravdu moc přála. Já taky. Ale já jim přeju ten politický konec. To je ten rozdíl třeba mezi námi a jimi. Já jim přeju ten konec politický. Oni nám mnohdy přejí ještě úplně jiný typ konce. Ano, jako například pravdě. To, co se stalo na Slovensku panu Ficovi. Oni jsou o tolik dál. No nechoďte. O tolik dál. Nemusí to dopadnout zrovna tak jako pana Fice. Podívejte se jenom, jak se snažili umlčet Svobodný rádio tím, že mě odsoudili za moderování pořadu. No. Jo. To je děsivé. A kolik webů povypínali. Vždyť i já, pane Kapal, jsem byla na odboru extremismu a terorismu u výslechu, protože jsem použila ve svém statusu na sociálních sítích slova o mobilizaci. Hmm. Takže jsem byla předvolána, protože mě naprosto neznámý poslanec za STAN na mě dal trestní oznámení, takže si mě tam předvolali, byla jsem poprvé tam na tom jejich odboru. Připadalo mě to ze začátku neuvěřitelně humorné a štrapné, co to je za taškařici, jakože bych snad já mohla být nějakou hrozbou. A já jsem jim to říkala, prosím, já jsem použila slovo, kterým tady ministryně války a generál Řehka operují každý druhý den ve svých projevech. Jako co vy tady po mně chcete? No, holt některá pravda se nesmí říkat, oni vlastně všechno to, co my říkáme, nazývají, oni už mají ten univerzální termín dezinformace, no tak my víme, že ty dezinformace, které SPD z Trikoloru šíří, se někdy v rámci dnu, někdy týdnu, maximálně půl roku stanou pravdou, ale... Jasně, paní Majerová. Je to na nás, ta frustrace, já myslím, že ji máme všichni, ale nesmí dostoupit do toho stádia, abychom to, nebo aby měli lidi pocit, že to nemá cenu, že to vzdají, protože tak. Ve chvíli, kdy lidi by podlehli té bezmoci ve smyslu, že to vzdáme, tak vlastně oni by vyhráli. Ano, přesně tak. A to my nesmíme přeci nikdy dopustit. Já to určitě nezdám. Proto tady... Ale o mně se to ví. Paní Majerová, proto taky mě slyší lidi z rádia i po tom rozsudku. Už máme polovinu té podmínky za sebou. Ano. Tak věřím, že si těsně před koncem na něco nespomenou a nezáfnou nás. No nicméně. Blíží se nám, končí se nám pomalu čas. Poslední otázka, kterou bych rád, abyste rozvedla. Letos se nejenom konají evropské volby, velmi důležité, u těch jsme se bavili, ale budou se konat i krajské volby a volby do třetiny Senátu. Moje otázka, půjde Trikolora a SPD i do těchto podzimních voleb společně? Já bych si to moc přál. Ne, samozřejmě. My máme vlastně tu smlouvu, kterou jsme, tak jak jsme se bavili o tom komunálu, že tenkrát to bylo na dobré slovo a podání ruky, tak my jsme loni vlastně 14. listopadu jsme to podepsali. Napřed jsme v červnu měli memorandum o spolupráci, které jsme potom přetvořili v tu koaliční smlouvu, ve které vlastně stojí, že všechny volby v roce 24, což jsou volby do Evropského parlamentu, volby senátní a krajské, vlastně kandidujeme společně, takže pokud jste si to přál, tak vám plním to přání, ano, bude to tak. A na základě toho, jaký bude výsledek, tak si to vyhodnotíme. Já upřímně věřím, že ta spolupráce bude pokračovat, protože si myslím, jakože nejen po té lidské, ale i po té názorové a profesní stránce jsme si blízcí a ti naši lidé už mají nejenom
v rámci těch krajů ty vztahy pracovní, ale mnohdy i přátelské, což je ta nejlepší kombinace na to, aby lidi spolupracovali. Takže já budu věřit, že ten úspěch se dostaví nejenom tuto neděli po výsledcích do Evropského parlamentu, ale i na ten podzim, co se týká těch kandidátů do Senátu a krajských voleb vlastně ve 13 krajích. Já jenom jediné, co jsem k těm eurovolbám ještě chtěla říct, protože mám pocit, že lidé to neví. A jestli mohu, tak bych to zmínila, protože setkávám se s tím, že lidé často říkají, ten Brusel je daleko, nebo Brusel, Štrasburg, to mě nezajímá. A já se jim snažím vysvětlit, jak moc se v tomto mýlí, protože když já jsem v roce 21 odcházela ze sněmovny, tak už v té době vlastně 60% zákonů, ano, které se vztahovaly, které jsme schvalovali, tak už v roce 21 60% šlo přímo z Evropské unie, z Evropského parlamentu. Od toho roku 21 uplynuly necelé 3 roky, protože to byl podzim, teďka jsme na jaře, necelé 3 roky a v současnosti vlastně naše poslanecká sněmovna tady u nás schvaluje 80% věcí, které jdou přímo z Evropského parlamentu. Takže já se snažím lidem právě říct a vysvětlit, že o nás se daleko víc, o našich lidech, o tom, jaké budou zákony, o tom, jaké budou ceny energií, o tom, jestli spalovací motory, nebo ne. Tyto všechny věci se rozhodují tam. Takže v tom Evropském parlamentu se vlastně o České republice rozhoduje daleko víc než v parlamentu českém. A to je důležité, aby lidi věděli, protože proto my tam musíme mít silné zastoupení. Protože kromě SPD a Trikolory není nikdo, kdo by opravdu hájil zájmy České republiky a českých občanů v tom Evropském parlamentu. Já tomu říkám ještě trošičku tvrději. O tom, jak budeme v České republice žít, rozhoduje Brusel. Ano, to je přesné. Přesně právě kvůli tomu je potřeba, aby ty pronárodní protiglobalistické strany, aby uspěly. Paní Majerová, já vám přeju, abyste uspěli co nejvíc. Jak říkám, kdybych byl věřící, tak bych se modlil, abyste získali 4 mandáty minimálně. A doufám, že to dobře dopadne. A kdybyste se tam dostala do Evropského parlamentu, tak věřím, že budete se prát za české zájmy jako pravá česká lvice, která nemá ten erb, jako měla ta středověká. Tak. Moc krát děkuju. Já myslím, že je strašně to důležitý pro nás, pro všechny, aby to dopadlo dobře. Já si to myslím taky. A jenom takovou výhrůžku nakonec. Já se zase ozvu po volbách a zhodnotíme si to, ano? Moc ráda. Moc ráda, děkuji moc za pozvání a víte, co já věřím, já jsem měla sen, že a mě se moc sny nezdají, protože málo spím a já jsem v únoru měla sen, zbudil a ráno jsem si říkala, tyjo, trojka. No a když potom vylosovali to číslo 3, tak já jsem měla úplně husí kůži, protože jednak je to číslo naděje, změny, inovace, já tu numerologii mám v celku ráda, takže já jsem strašně ráda, že jsme si SPD s Trikolorou vylosovali to číslo 3. Ono se taky říká do třetice všeho dobrého. A taky se říká přesně tak, do třetice všeho dobrého. Takže paní Majerová, díky, že jste si na nás udělali čas. Jsem nesmírně šťastný, že se nám podařilo nakonec se spojit po Skypeu přes ty počáteční problémy. Ano. Teď už to mám tady založené. No a teď už musíme končit, protože musím předávat dalšímu studiu. Takže vám přeju hodně úspěchů, hodně zdraví a po volbách si zase zavoláme, ano? Moc ráda a přeji totéž nejen vám, ale i posluchačům. Hlavně to zdraví, pevné nervy. Takže to bylo dneska, vážení posluchači, vše s paní předsedkyní Trikolory, paní Zuzanou
Majerovou. Paní Majerová, já se s vámi loučím a přeji všechno dobré. Také, naviděnou. Naviděnou. Tak vážení přátelé, skončilo nám toto vysílání a já předávám honem rychle dalšímu studiu.